Na palubě nejstarší osobní lodi v Praze se uskutečnily masopustní karnevalové plavby historicky poprvé. Program byl primárně určen pro rodiny s dětmi. Děti se mohly nechat namalovat na obličej nejrůznější obrázky, mohly se vyfotit ve fotokoutku, mohly se podívat do strojovny naší lodi a samozřejmě si primárně užili tu plavbu tady v centru, kde salonní rychloloď Nepomuk jezdí. Loď Nepomuk s tímto pestrým programem vyjela celkem dvakrát. Při těchto speciálních karnevalových plavbách hrály hlavní roli masky. Spoustu lidí tedy přišlo i samo v kostýmech, ale kdo nepřišel, mohl si zde masku vyrobit. V závěru každé plavby byly vyhlášeny ty nejlepší z nich. První místo, tedy nejkrásnější maska, si odnesla poukaz na plavbu na pravé benátské gondole. Maska s druhým umístěním se odnesla poukaz na plavbu pražskými Benátkami na lodi Vodouch. Na masku, která se umístila na třetím místě, čekala sladká odměna v podobě domácího koláče. Celý program zaujal všechny účastníky. Je tady hezká atmosféra. Já jsem tady poprvý. Nejvíc se mi líbí vyrábění masek. Salonní rychloloď Nepomuk má kapacitu 112 osob. Opravdu přišlo hodně lidí, ani jsme nečekali takovou návštěvnost. První plavba zcela naplněná a druhá téměř také. Masopust na lodi Nepomuk není jedinou tematicky laděnou plavbou. Nepopsatelný zážitek na Vltavě mohou zájemci zažít i na svatého Valentína. Josef Mádle, Televize Praha.